milí diváci. Jsme moc rádi, že jste si z dnešního odpoledne vyhradili nějaký čas právě pro náš Mirodický divadelní spolek ITUT. Je nám opravdu ctí, že vás přišlo taková množství a někteří jsou tu už i podruhé, což je úžasné. A ti, kteří jsou tady poprvé, tak vy jste vlastně přišli na komedii, dá se říct až frašku, která je plná popletených situací, které vznikají díky tomu, že se hlavní protagonisté jmenují podobně. Je to pan Brumlík a pan Bumlík. No, chvilkama je to blázinec. Doufejme, že ty popletené situace brzy rozuzlujete a že se vám alespoň trochu naše představení bude líbit. Přejeme vám hezkou zábavu. Děkujeme. Dobrý den, nelekali jste se natolik, abyste se mohla hnout místa. Prosím, ohlaste milostivé paní, že by s ní rád hovořil pan Jagner do večera. A dobrý den, drahý příteli. Ruku líbám. A to, v jaké náladě je dneska můj? Jako obyčejný milost paní. Už by hodila hlavu pitomce, osla, blva a kartáře šaty. Tak to slyšíte, drahý příteli. Můj muž je v poslední době nesnesitelný svou nervózou. Milá přítelkyně, žijeme v nervózním století, kdo pak dnes není nervózní. No ale přitom mě strašlivě týrá svou žárlivostí. Žárlivostí? Snad není žárliv na mne. Není přece takovým šosákem, aby žárlil na naše duševní přátelství. Drahý příteli, žádný nejenom na vás, ale vůbec na každého pitomce okolo. To je teda velmi lichotivé. Ale tak jsem to nemyslela. Žádný na všechny muže, dokonce i na pana Bumlíka. Na toho stydlivého poštovního tajemníka. Ano, představte si. Je to přece malicherný člověk. Drahý příteli, každý nemůže být tak bohem nadaným básníkem, jako jsme vy. Ach, přeceňujete neměla byla přítelkyně. Otevřel jsem široce svůj duši vstříc celému světu. A co svět vyčinil, srazil mě k zemi. No, ale drahý příteli, vaše díla si však našla určitý okruh obdivovatelů. Ano, například vy, drahá přítelkyně, vy mi rozumíte. A z toho čerpám sílu k dalším dílům. Báječné. Trýzněm všeobecným nepochopením těch, kteří nechtějí uznat jiného génia, pověsit se společnosti na krk a budu trhat její nervy tak dlouho, dokud ji nepřemohu svým horkým dechem. Vy jste velký člověk. A teprve pak vám ukážím, kdo jsem. Nejsem jen tak všelijaký škrabák, ne, jsem literární novochtěnec, zastánce nových směrů. Ale řekněte, co vás ke mně dnes přivádí, co si přejete ode mě? Nic, naopak vám přináším. Cože přináší? Ano, první otisk mého dramatu chtění. Můj hrdina totiž chce, ale bohužel nemůže, chybí mu síla a v tom je právě ta tragika. O, skvělé. Přijměte vy první toto mé drama. Realisticko-fantastické mystérium, musím vám říci, že je to mistrovské dílo. Báječné. Mé drama je inkarnací a emanací orgastické krásy. A k vaší poctě nazval jsem svou hrdinku Astou. Příteli, taková čest. Vaše jméno jsem velmi Dovolte nyní, abych vám předvedl velkou milostnou scénu s Eginapem.
Konečně jsem ti přisnil, ty falešíce. Au, to bolí. Ten škrabák ti tu vyznává lásku. Škrabák, pane, to slovo odvoláte. Dobře, no tak teda nejste teda škrabák, no. S váma, svoje vlastně to vyřídím později. Ale ty... Ty, co tady vyvádíš? Pan Vyletěl mi zde pouze přednášel scénu ze svého dramatu. Ano, ze svého chtění. Chtění. A vy si myslíte, že já vám budu věřit v nějaké vaše drama chtění? Ano. Ze mne se vám nepodaří udělat hlupáka. Ze mne teda ne. Ale teď už je to příliš hloupé. Ty to svou bezpodstatnou žárlivostí přivedeš tak daleko, že se s tebou nechám rozvést. Ale Asto, počkej. Tomu člověku, asi to neskočilo. Ale o tom škrabákovi, o tom si s ním ještě promluvím. Co se stalo? Splašený kůl s nějakou dámou, která volala pomoc. Teď uchopil nějaký mladík koně za huzdu, ale co to vidím? To je Alois, náš přítel, nesmělý poštovní tajemník. Sem, už jde. Sláva hrdinovi! Já jsem tě nepoznal. Ztratil jsem totiž brýle. Nikdy bych si nebyl pomyslel, že jsi tak odvážný, příteli. Obyčejně nejsem tak odvážný, ale skrývám v sobě duši hrdiny. Je. Ano, staré řecké pověsti byly odedávna mou zamilovanou četbou. No přítel Achilles nebo Hektor, že? Jsi velmi složitý charakter. Věcním těle svém příštím dramatu, pojď, posaď se, příteli. Pak mě to chytne. Jako právě před chvílí, když jsem uviděl tu mladou dívku v nesnách. A znáš ji? Musel jsem jí zachránit, kdyby to bylo život stát. Neznám. Řekl jsem jí díkům, poněvadž jsem to vlastně ani nebyl já, kdo jí zachránil. Vůbec Achilles. Ano, do jisté míry. Ale nás nesmívali jistě působí tento hrdinský čin. Ano. Já budu si s ním dále Ještě jsem se nevyslovil. ale to je špatně. Ale ona touží po hrdinských činech. No, teď budeš teda Herkule, hrdina. Ano, ale chybí mě brýle. A tu jsem ještě roztýchavější než jindy. No, pokud ti chybí Herkulovi pouze brýle, tak půjdu na ulici a najdu tě. O příteli, vracíš mě opět k životu. Hned se vrátím. Je to přece jen dobrák, přestože píše taková strašná dramata. A co slečna Vali? Milostivá slečno, jak jsem rád, že vás opět vidím, svým mám políbit ručku. Ale proč? Já přece jsem tak dobrý, to si přece já teda vůbec nezasloužím. To se vymíno. To jsem já jenom... O co tady chcete? No, venku je taková dáma a hledá toho pána, jak já vůbec nerozumím, a hledá toho pána, co zastavil ty koně. Karamba! Tady je ten kavalero. Co říkali pro fašitka, že tady není? No cože se? To je na poklad. A tady je, a jak je kreský. Pojď ho má náruč. Ale slečno, já vás vůbec neznám. Než je neznáš, teď jsi mi zachránil život. A tak jsem tedy tvá. No vezmi si mě. Ale já vás mám sotva 5 minut, to nejde. Proč jsi utekla před mým vedoucím díky? Zachránil ty mi život? No tak jsem tedy tvá. Ale Ha? Našli teprve chvilku a bojíš se? ano, U nás v Mexiku totiž, jestli se bojíš, tak náležíš je na muži, jenž pro ně nasadil život. ale nejsme přece v Mexiku. No ale ve mně, všakže chorka, mexická krev. Miss Corcuela, tanečnice z Centráláru. Alois Bullink. Buena, tak se oženíme. Oženit, ale slečno, já vás nemiluji. Ale, než je nemilovat, host, mě každý milovat, když já chci. Jinak dokusíš moje polivky, No, moje torpédo mé pusy. Děkuji. Ale však ty zvykneš. Až spolu oženíme, no? Já se jí nezbavu. Ale já se s váma nemohu oženit, poněvadž už jsem žena. Blbost. No tak si dáš rozvedla. No nejde, jsem ženu rád. Ale mě přece budeš mít mnohem víc rád. Nejde, když kvůli dětem, ty to nedovolí. Jako co tě mají děti, to rouče?
už jsou dospělé. Ty mě obelháváš. Jak ty mít staré děti, když ty... Takový cicák. No. To je jednoduché. Oženil jsem se s vdovou, to jsou vyženěné děti. A u božáčku, stará žena, velké děti, no tak to musím osvobodit tebe. Kde tvá paní, chci s nich nemluvit. Ona odešla. Tak. Přijdu za hodinku zpátky. A ještě rychle do tebe jdu. No tak pá, adios, miláčku, pá. To si počkal. Slečna Vali. Ale pane tajemníku, co se vám stalo? Jsem poněkud rozčilen. Nemůžu přece vyprávět o té neuvalé ženské. Ztratil jsem totiž brýle. Ale prosím vás, taková maličko z vás hned takhle rozhodí. Ano. A to vy pořád vykládáte o své statečnosti. Ba ne, pane tajemníku, vy nejste. Jsem slečno Vali, jsem. Neumím přece vyprávět o té neuvalé žence. Tak pojďte a povídejte něco pěkného. Ano, dnes je hezky, že? Neměl jsem dosud příležitost, ale uvidíte, až se mi někdy naskytne, co jsem z toho pro vás učinil. Tak už jsem snad vysloví, ne? Musím vám trochu pomoct. Já, Tak mi povídejte něco pěkného. dnes je hezky, že? Snad to vydrží, no. Chtěl jsem, No, tak to vidíte. já jsem chtěl jenom, Máte nějaké přání? myslíte, že už dávno v starověku byli také krátkozrací? Tak to nevím, ale nedokážu si představit jediného řeckého hrdinu s vavřínovým věncem na hlavě a s brýlemi. Ano, krátkozrakost je velké neštěstí. Chtěl jsem, no, já jsem chtěl jenom Povídejte. mít zase svoje brýle. Své brýle? Ano, Tak jděte a jděte si je. Já už vás nebudu více vyrušovat. to, že se zlobí a prokletá stíchalost. Ach, pan tajemník, a tak sám, proč by vás nikdo neohlásil? Odpusťte. Právě mě opustila slečna Vali. Opustila vás. Ano, a myslím, že se na mě hněvala. A proč? Pozorovala jsem, že se přece o ní zajímáte. Ano, velmi, ale do té ostíchalosti dopouštím se neustále chyb. Bojím se, že jsem jí urazil. A má vás Vali ráda? To právě nevím. Proto jsem tak nesmělý, nechtěl bych dostat košem. Myslím, že můžu s mou sestrou Vali promluvit. Odhlasovala. Byl bych šťastnějším člověkem pod sluncem, kdyby mě vyslyšel. Už si zase milský s tím mušťák. Myslím, že můžete. No, jasně. Cože? Mějte mě přeštěstí. To se mi stá za tohleto. Co tu hledáte, pane? Já jsem ztratil brýle. A tady někde jste je ztratil? No tady ne, na ulici. No, tak se tam běžte najít. Ano, když ho sami dovolíte. No, dovolí. Nashledanou. Pavlo, to už je příliš. Před chvílí si myslel, že se polepšíš a teď mi zase uděláš takovou scénu. Ty už mě nemáš rád. Ale o tom neplač. Přece víš, že žárlivost je nejvyšší stupeň lásky, ne? Tak, už tu svou lásku nestupňuj, nebo se dočkáš toho, že... Že si popatříš milence? Ne, uteču mamince. To by bylo to nejhorší, co bys mi mohlo projít. Hele, já ti slibuju, že už nebudu žárlit. No to ti přísahám. A tvé přísahy jsou v hodině zapomenuty. Prosím tě, hlavně ať nic nezruší sestřenka Stázina s Emánkem. Přece víš, že potřebuju půjčit peníze na koupě bytů, ne? No. A tak potřebuju, aby byla Stázina s Emánkem v dobré náladě. Chceš snad říct, že Emánek pod pantofle? Kde pak? Teď začneš urážet mé příbuzné. No, to by mě ani nenapadlo. Stázina je velice pěkná dáma, no. Škoda je, že si pořád hraje na mladici, no. No počkej, zase není tak stará. To jsem taky neřekl. Ale od té doby, co jsou v Praze, tak jsou každý večer furt po nějaké zábavě. To je, buď jdou do divadla, nebo jsou na nějaké výstavě, nebo na nějakém koncertu. No, a chudák Emánek všude musí chodit s ním. No, kde jsou například teď, no? Dneska jsou na matiné divadelního spolku i toto.
hrají Ringovo dívčí bál. No tak to by se mu mohlo konečně líbit, ne? No. Nazdar, Asto! Nazdar, už to vám bylo báječné, veselé a komické. A ten Lumír v závěrečné scéně. Toho, kdybyste viděli, jak byla sranda. No to bylo skvělý. Že? Ještě teď z toho špatně. Ale Emma, ne, kroč se trochu. Moc dobře víš, že Ringo Čech je veliký dramatik. To je sice možný, ale pověz mi, proč obyčejný člověk jako já už se má ráno, který nám dopoledne takovýmhle kusem šíleným. Byl jsem mi rohatý. Já teď nemohu mít chuť někam ubět. Ty myslíš jen na to jídlo, duševní strava, to je však důležitější, že? No ty se opravdu najím, duševní stravě. S čím člověkem je jen jíst, pít, pak si zahrát mariáš a jít spát, no jako to zvíře. Tak skvělý, když mi nedopřeš ani trošku toho spaní. Ale Tak celou noc přece pospat nemusíš, ne? Ale, víš co, Stázičko, já ti povím, Stázičko, že... Hele, kolikrát jsem ti opakovala, abys moje jméno nezdrobňoval. Moc dobře víš, jak se jmenuju, že jsem Anastázie. To vím po 30 letech. No. Prosím tě, veselý, klidně a nerozčiluj se, nedávej nějaký malý příklad špatný, jak to vypadá. Ale ti jsou přece šťastní, že doktore? No samozřejmě, sestřenko, my se máme rádi jako první den. A co tvá žárlivost? Je stále ještě žádlivý, jako Otelo. No to je rozkošné. Kež bych to samé mohla říci i o svém muži. Na koho já bych asi tak žádný udělal se? Dělá se velmi na starší a chce i ze mě udělat matronu. To se ti ale Holenko nepodaří. Jsem stále ještě ohnivá. No jasně, jako stará sopka, která je Ach, děvče, tady v Praze se člověk teprve probudí. Rozpala jsem léta po boku toho muže. No, to by tak scházelo ještě, by se 30 let prospalo po boku někoho jinýho, ty. Anastáze, odlož si klobouk a plášť. No, prosím, omluvte, to víte, pacienti čekají, já se musím něco dělat, a peníze. Máš pravdu, Stázičku, pojď, budeme. Necháme tady toho mořského starce. Jasně, to je ženská, jiný soky už dávno vyhasnou leta. Zále bych jí z toho vyléčil, a si... Pan Brumlík, jak krásné. Děkuju, mizerně. Cože vy také takhle si teda stěžujete? Na svou ženu, drahý pane Vyběhal. Na svou ženu. Vyletěl. Já mám jen vyletěl. No dobře, promiňte. Hele, asi tak. Já jsem z malého města z Mirotic. Zamožný člověk samozřejmě. Tady mám v hospodě své kamarády, stůl, mariášek, pivíčko, vepřovou. Já víc nepotřebuji. Můj cíl je klid, absolutní klid. Ale tady v Praze, to je úplně něco jiného. Hele, troubím auta, zvoněj elektriky. Já jsem včera stál tam na té divní křižovatce toho muzea. Já jsem se nepovážil ani tam, ani sem. Praha se vám tedy nelíbí. No vůbec ne. Toužím zase po svých milých, klidných Miroticích. Tam se člověku nic takovýhleho nemůže stát. No, dvakrát jsme tam měli zemětřesení, ale nejhorší víte, co na tom je, že moje žena, ta se necítí v té Praze líp než doma. Jako spisovatel ji plně chápu. Zde teprve našla své nejvnitřnější já. Nejvnitřnější. Ano. Jo, tak to je ono. Ve dne v noci mě někam tahá. Do divadel, tam hrajou takový kusy. Já z toho usnu vždycky. Nebo hůř, do těch, na nějaký opery, to nemůžu vůbec spát, že jo? Já jsem chtěl, kdyby jsme se šli podívat na nějakou reví, to jsou ty, jo? Myslíte, že mě pustila, ani pomysl, vůbec. Ale pane Brumlíku, vždyť jste přece muž, hlava rodiny. Hlava rodiny, to je přesně vidět.
přesně vidět, že nejste žena. A třeba ani nebudete. Moje žena se nikdo neví. Nepak. Já už jsem zkusil úplně všechno. Kdybych, furt to říkám dokola, kdybych se mohl vrátit do těch rodných rodičů. Tak se tam vraťte. Ale to se vám řekne, furt vraťte. Moje žena ta tady má program na půl roku. A to si představte, to za tu dobu. Mě tam u toho nezdá něco strašného. Já se tady zblázním. A teď mi teda řekněte, drahý pane vyhvízdal, co mám dělat? Vyletěl! Já vyletěl! Dobře, vyletěl. Promiňte. Hele, vy jste teda spisovatel, to by šel do novin, nebo... Jen příležitosti takové malé enderfile. File. Jo, já vím, vypíšeme do řeznických listů, to já rád. No dovolte, mé povolání je básník. Básník. No. Když jste ten básník, tak to byste mi mohl poradit. Jak bych té mé ženě starý, jak bychom to udělali, aby téhle zbytela nic nešet, co vy na to? Jako básník bych měl výborný dramatický plán. Plán? Už máte plán? To Ano, prosím. přinuďte svou ženu k žádlivosti. Žádlivost. No ano. To je vyloučeno. Ale to ta vaše fantazie spisovatele není až tak veliká. No, lehké by to ovšem nebylo, když se tak na vás dívám, ale udělám z vás nejdivočejší romantikou obchedného požitkáře. Kacanovu. To jsem sám zvědavý, jak to chcete udělat. Vaše chod na vás bude tak žárlivý, že okamžitě se máme odjede z Prahy. Jistě. No, do toho. Opatřím vám totiž báječnou milenku. Cože, milenku? Ano, milenku. V mých letech? No, jistě. A tomu moje stará neuvěří, tak Ale ne. Já se budu tvářit, jako bych vás překvapil u své milenky. A z básní tomu účelu. Strašlivou scénu, žárlivou. A už to bude. Podle mého dramatu chtění. A už to bude hotový. Hele, a co když moje žena ten švindl přijde, má fakt není hloupá. A proboha člověče, musíte si tvářit, ale sebevědomě. Předvedeme si to. Pojďte, předvedeme si to, jo? Hele, ale moje paní hned za těma... To je dobře, hlavně, že Jo. jen nenechte, teď vám to předehraji. A vy si myslíte, že si to nechám líbit, vy starý Kasanovo? A vy si teda jako tady myslíte, že si to nechám líbit, Osměšněji a hlasitěji. A vy si myslíte, že budu klidně přihlížet? Ještě nejde. A vy si myslíte, že si to nechám líbit? Vy jste vyřvu hlas, kdy přijde nebo? Nepřijde teď, pak nikdy. Šli panenky silnicí. Udělám z vás sekaninu, vy spustlíku. Co se to tu děje? On rozmázl vás o zeď jako mouchu. Vy mě! Takový teda jste. Doma si hrajete na svatouška a tady se honíte za dobrodružstvími. Cože, můj muž? Mohl byste se stydět. Tento nestydatými milostnými návrhy předspaný dopis mi vše prozradil. A vy si teda myslíte, že mi mou milenku vemete před nosem takovou krasavici? Je to možné? A jak já za to můžu, že mě všechny ženský zbožňujou? Z toho se mi zodpovíte, musíte.
O ne, nejdříve musíme zúčtovat s panou osobou. A ty mě k ní sám dovedeš, to bude tvůj trest. Počkej, jenom své zvukovou. Jak ho mám? A můžeme jít, no jdeme. Aha, a teď jsme nějakou moleku, žádnou nemá. Počkej, miláčku. To je ale legrace. Emilio, to je fakt ale neuvěřitelný teda. Jak ti říkám, Stáze byla svědkem toho, jak mu pan Jarmel Veletel vyčinil, že mu Emánek odloudil v milenku. Sestřenka ovšem zuří, co? No, nejprve zuřila, ale nyní, a to je právě nejkomičtější, zdá se, že jí imponuje, že Emánek tak žádoucí, tvrdí, že prý byl sveden a nyní chce samozřejmě konkurovat s tou mladou dámou, strojí se jako mladice, je na Emánka velmi milá a nenechá ho ani chvíli osamot. To je ale chudák. Prosím tě, to mi vysvětli, proč na stará kolena dělá takovéhle hlouposti. Emánku! Tiše, už dál neprozvučetuješ. Emánku, až budeš hotov, přijď na kafičko, aby ti nevystydlo. Nemůžu najít přany. Dobré, Jitro Milánkové. Na mou duši. Jako žabička. Spíš roucha. Dobré, Jitro, Stázi, pojď, nasnídej se s námi. No nevím, mě by asi nechutnalo, já počkám na svého mužička. Už jdu. No konečně, že jdeš, mužičku. Ale co pak, Mánku? Vypadáš nějak strápně, co máš? Špatně se vyspát. Špatně, mizerně. Tak pojď, nabubej si kafička a bude ti hned líp. Dáš si 2 nebo 3 kousky cukru? Ani jeden. Už mám od včerejška těch tvých sladkostí plný zuby. Se mi začaly kazit. Ty, Emánku. Jo, abych nezapomněla, doktore, musíš domluvit tomu svému Antonovi. Představ si, že tuhle v temné chodbě mě považoval za mínu. A políbil mě. Doktore, já jsem ti říkal, nechávají na té schodbě rozvícího, ty si lakomej, může se něco zdát, bude, ty jsi dal štěstí. Stázi, kam dnes jdete? Jaký máte program? Dneska jsem vymyslela, že půjdeme do Národního. Na Tristana a Izoldu. Je to nějaká legrace, miláčku, nebo? Ale Emma, ne. To je přece píseň lásky. Milostné dueto. Trvá to jenom 3 hodiny. No prostě božské. Už se Tak to těším. jsem opravdu těším, teda. 3 hodiny tam budu. Ale Stázi, musíš se přece převléct. Posílej si, jo. Nikam neodcházej, vrátím se hned. Kam bych asi tak chodil bez tebe? Já té historce tak úplně nevěřím. No, když se na něj tak dívám, tak je o tom silně pochybuju, že by tenhle mohl být milenku. Co říkal? To víš, že něco mého. Já musím... Prosím, pan velitel čeká. Jo, to je ono, ani letí, no ne. No, pane Bumlíku, jak se daří, co teď vaše paní od vás chce? Co chce? Jste tomu dal včera. Představte si, že včera chtěla, abych se sebral a sečer s ní ty ženské, jo, jako ty milence. To jsem teda naštěstí rozmluvil. To bylo taky panák. A potom naštěstí to takhle dobře dopadlo. Ale teď chce, aby ona zase jakože přijde sem. A tady se rozejde se mnou, no. A řekněte mi, jak já se mám s někým rozejít. Když já žádnou milenku nemám. No pak máte tedy vyhráno. Jak to? No nemáte-li milenku, tak vám se ženu. Vy jo? No, by to jistě. nebylo jako včera. No. Jen nenechte vybásní k tomu účelu dojemnou scénu rozloučení s vaší milenkou. No. Vaše paní to z vedlejšího pokoje vyslechne. Jako včera. A jste z toho venku? No, myslíte? No, určitě. Budu pak ještě do vaší paní tak dlouho učit, až s vámi no, určitě. Víte co? Tak pojďte a sežneme tu milenku. Já to nechci zadarmo, znáte mě. Je na vás spolehám. Jak se to bude? Je tady zase ta
zuřivá ženská, co pořád práská. Chci mluvit s paní Bumlíkovou. S paní Bumlíkovou, snad Brumlíkovou. No to je úplně jedno, já jí vůbec nerozumím. Charamba! Jak dlouho mám ještě čekat? Ohlasně, paní Bumlík. Prosím. Pana Bumlík hned přijde. Nevím, kdy pana Bumlík. Hned přijde. Staré, stát. Pojďte. Je to starý paní? No, víc než prostřední. Aha. A mají děti? Mají, pokud já vím. Souhlasí. Musím ho tedy osvobodit. No a co tu stále, mám ti se tu dělat nohy, nebo co? Přines mi do starou paní a pomohá. Mína má pravdu, ta slečna ráda práská. Ubochý mladá muž. Má starou paní a děti. Nějaká dáma, že chce se mnou mluvit? Tak to ty. No ano, to jsem já. No a kdo jste vy? Co já? Já jsem vyschodkule. Tanečnice. Jsem tráváru. Tanečnice? No. A co chcete ode mě? Co já chtít? Do tvého muže. Mého muže? Ano. Je to pravda? Je to ona? Miluji ho. Vy, že milujete mého muže, šílíte? Ano, šílí lásku. Miluji ho tak strašlivě. Jak je Mexikánka dovede. No, A on vám řekl, že vás taky miluje? no láska přijít a spolu oženíme. Cože? No. On se s vámi chce dát oženit? No, jako ještě úplně ne. Víš, má takovou starou papu. Přece má nepamatuje. Ale právě ten odpor mě neskutečně dráždí. Musím ho mít. On je takový hezký. Má takové ušlechtilé čelo a ten nos. No dovolte, ještě jsem tu já. No ale tebe nemusím milovat. Oj, na to ty dílí stará špiva. Nestydíte se v mé své dotvářet takové urážky? Musíš s ní dát rozvést. A nic jinou si nepřejete? A ty jsi snad nechtěla? Ani mi nenapadne. Aha, buena. Budeme tedy u něj zápasy. Jak se omůže, Mexiko zápasí. Vytáhni taky díka. Co to je za nesmysl? Daj. Takové větší zápasy jsou snad zvykem u vás v Mexiku. Prosím, abyste mě ušetřila takových pošetilostí. Můj muž zůstane mým mužem a basta. Zbabělec, nechtěla být rád. Tak ať teď rozhodně tvůj muž. No dobrá. Míno, jen ať přijde ten rybák. No počkej, Emánko, těž se. Milost pane si přeje. Až sem nepřijde můj muž. No ale milost pan odešel. Cože? Odešel přes můj zákaz? No ale to škoda, nemohu čekat, no mám zkouška. No ale vrátím se. A pak budeme vidět, koho má radši. Jestli mladou, krásnou, ochnivou, anebo takovou starou, navíčenou škatuli, tak báchopla. Co tu okouníte? Tahněte! No počkej, Emánko, těž se, až se vrátíš. Ty si to odneseš, pak taky bude chopla. Mohla jste mě laskavě, paní doktorové zahradní. A dobré játro, pane tajemníku. Milostivá paní, Co si přejete? řekněte prosím slečně Vali, že jsem mi včera nechtěl dorazit. Naopak, že? Pojďte, posaďte se. A ráda vám pomohu, ale řekněte, jste už za dobré s mým mužem? Zalichotil jste se mu již? Velmi rád bych se mu zalichotil. No, především mu nesmíte odlouvat, toho totiž velmi rozčiluje. Já mu přece neodlouvám, akor když vidím, jak zuří. A si myslíte, mohu doufat. Určitě. No, milostivá paní. Myslím, že mohu s mou sestrou Vali. Co tu hledáte, pane? Vy už jste tu zás. Bolí vás na zuby. Ano, bolí mě zuby. No, tak otevřete ústa. Otevřete ústa, ne? Co pak si myslíte, že takhle poznám, který zub vás bolí? No, to je těžko říct, bolí mi přední, ale i zadní. No, ale teď to právě přestalo. To říká každý. Tak otevřete ústa. Otevřete pořádně.
rád. No, tak ty musíme všechny. Všechny? Ale všechny asi ne, ale ty špatný určitě všechny. Ale mě už to nebolí. No, ale teprve bude. Tak pojďte. No dovol. To přece já snad musím vidět, co mám dělat, ne? Pojďte. Ubohý mladík je obětí své lásky. Mrzí mě. To je strašné. Co je? To je fakt tajemný. Je u mého muže. A co ta s ním dělá? Tam to zubry. Ježiš, a proč tě vůbec nevolali? Chtěl jsem ho zalichotit kvůli tobě, vidíš, jak tě miluje. Ten člověk je přece jen hrdina. Tak si myslím, že ten člověk krize dneska nepřijde. Milej, pane tajemníku. Pane tajemníku, počkej. Účet vám pošlu. To je hrozné, jak zachází s mými hosty. Jenomže tví hosté nejsou vždycky mými hosty. Ale ty to přivedeš tak daleko, že už k nám nikdo víckrát nepřijde. No, jenomže těch tvých ctitelů nebude vůbec žádná škoda. Zvlášť toho škrabáka. Tak prozaický člověk, jako si ty, nepochopí takového básníka. Jenomže takového básníka fakt nepochopím. Ale jestli ho tady uvidím ještě jednou, tak ho uchopím za flígr a ten poletí, ty budeš koukat teda, no. Já ti povídám, že jestli to uděláš tak, Nevidím z tebe, že Nestá se tady nebyl. odešel přes můj zákaz. Ten člověk tady v Praze úplně zdivočel. Tady je. Ahoj, klucíčku můj, malovaný, pojď si o to má nějaká rozčílená. Emane. Jdeme se projít, tam lepší, co? Musím s tebou mluvit. My asi teda budeme vyjít. Ale nikam nechoďte, oni nepřekážejí, že nepřekážejí vy. Jen nás nechte pěkně o samotě. Tady bude ještě veselo. No jo, tak to mi radši bude, tady bude hodně veselo, my radši budeme otevřít. Když jsme tu byli tak pěkně pohromadě, spapilče, necháš mě tady svou samotnou. Víc ho pozoruji, že mě nechám tu Mexikánku. Co děláš? Tohle přeci není ušlechtilé čelo. No ten nos. Co děláš? A co ty uši? Emane, postav se, prosím, bokem a ukaž se. No to je něco. To je nepochopitelné. Co je za... Emane, musím tě upozornit, že už nejseš nejmladší, že ti brzy bude 55. To už nebylo, to už jsme slavili, já dobře vím. Ale víš co? Když se na tebe občas kouknu, tak musím být prostě, to je neštěstí. To natupila, Emane. No prosím tě. No tvoje milenka. Jo, hele, pověz mi, pověz mi, jak vypadá, to jsem taky nechtěl vidět. Teda, co říkala, jak se tvářila, Je to úplný blázen. No, kde jsi poznal? To, kde jsem ji poznal. Pan spisovatel vyletěl, jí představil, samozřejmě v lepší kludě. A hned se do tebe jako zamilovala, jo? No samozřejmě, se na mě koukni, a nejsem až tak úplně bez půvabu, že jo? Prostě nepochopitelné. Hele, a co říkala, že se mě vzdává konec šmitenc, že jo? Naopak, chce se za tebe provdat. Provdat? To je proti úmluvě, teda co to říkám, přeci, to musela si přeci říct. Musela si přeci říct, že jsme jako manželé, ne? No samozřejmě, a velmi důrazně. Ale ona žádá, abych se já s tebou dala rozvést. A to by se ti hodilo, viď? Prosím tě, co tě to napadá, Andílku? 30 let jsem tě byla jednou milující ženou. A na stará kolena. Ty jsi moje stará. Mám dát problém. Stará láska se chtěl říct na věky. Nepláč, prosím tě. No, nepláč. Hele, já mám nápad. Zbalíme si kufříky a pojedeme domů do Minotic, jo? Ne,
Když musíš té ženské říct, že ji nemiluješ, že máš rád jenom mě. Ale jo, že máš rád jenom mě. jenom tebe toho Že mě máš rád. No, tak mě polij. A ty si za nás sůl, jak jsi řvala. No, vidíš to, tak. A ještě jednou, ještě na druhou stranu. Ne, ty rodík nemáš narozeniny, co blbneš. To je hrůza, musel bych za všechno takhle potrestaný. Karamba, žena mého milenece líbala z cizí mužské. Tak teď je můj. Teď se musí nechat rozvést. No tak hned si promluvím. Slečna Vali mi odpustila. Jsem nejšťastnějším člověkem pod sluncem. Proboha torpédo! Tak co se ode mě chcete? Kavalero, miláčku, chci tebe milovat. Jsem vám přece řekl, že to nejde. Jsem žena. Ale ne, mám pro tebe totiž novinka. Tvoje paní tě podvádí. Moje paní, že mě podvádí. To je komické. Komické? A ty tak klidná? Já viděla, jak líbala se tady s nějakým cizím kavalérou. Toho je měla za mou paní. To je milá stejno. Komo? A ty tak klidná? Ty mý žabí srdce. To u nás nechci. Muž zabije nevěrná žena. Ale u nás zase ne. Chyba. Ty s ní rozvedla. To nejde. Mám svou ženu, ne? Snad ji ještě nemiluješ. Ano, miluji přeze vše. Fuj. To nejít. Ty být nešťastný, nevěrná žena. Musím tebe spasit. Venku je mé auto. Počká na tebe. Unesu tě chce. No, to jsme radši. Až ty být připraven. A ty budeš zamávat tímhle z fenestra. Já přišla a tebe unesla. Adios. Ty si počkal. Musím s ní souhlasit, jinak se jí nezbavit. A slečna Vali. Nejvyšší čas. Potkala jsem právě teďko na chodbě takové exotické stvoření. Koho jsem neviděl. Ale šlo to ne? Co to máte za zvláštní kapesník? To je šátek, slečna Vali. To je dámský šat. No. Nějaký rozrušený. O, ano. A čí to je? Pro koho to je? To jsem koupil pro vás, slečna Vali. Nějaký zvláštní naparfémovaný. A co je to tu napsáno? Mělký kučulele? Ten šál je vaší milenky, která tu právě byla, milej pane tajemníku. Slečna Vali, přísám, že nevím moji milenku. A vy jste si opovážil mi ho darovat a přísahat věčnou lásku a věrnost. Podívejte se, co s ním udělám. Nebo ne. Teď je po všem. Ano, pane, mezi námi je po všem. Protože věčnou lásku si srdce za klubou. Bene, miláčku, já přijím. Bylo to znamení. Bene, miláčku. Karamba, teď chápu, proč mě nemilovat. Vy jste ji urazila, vy kůčulelo. Kterou miluji. Bože, musím ji upokojit. No tak teď už to úplně chápu, proč mě nemiloval. No on miloval tuhle druhá. No ji zabiju. Ale nejdřív. Aha, slečna Vali je tu z nás. Ty pojď sem. Musím zjistit, kdo je ta mladá dáma tady v domě. Velký černý oka měla. To může být buď slečna Vali. Hele, a tenhle ombrelo taky měla. To je zličí paní doktorové, asi. Co je se slučí, kde paní? Ta ženská už je taky branej. Cože, co to znamená? Co je s mou paní? Tak to ti povím. Mám to víš pro tebe novinka. Tvoje paní. To podvádí. Jak to můžete tvrdit? Dávejte si pozor na to, co tvrdíte. A nemůžete to dokázat, jo? Tady přísahal, že miluje jí víc než celá svět. Ale kdo? No ten chvěstný mladý muž,
Bulík. Tak je to tedy pravda. Tak nežádal jsem zbytečně. Rozhodně ne. Ale tomu chlapovi, já teď vytrhám ty zuby úplně všechny. Jo, hele, a ještě, svá nevěrná žena ty, záviník, no. Okamžitě se přiveď moji paní. Prosím, ani mě nenapadne, ty už nezbývá, že zabít. No teď. Já to věděl, že s tím tajemníkem. Já to věděl. A vy to teď řeknete pěkně všechno do očí teda. Jo, to je jedno. No tak kde moje paní, no? Nenašel jsem, ale pojďte se mu prosím rychle do operačního pokoje. Ten pacient tam řádí jako blázen. No, omluvte mě, prosím vás, přijdu hned. Hej, Bene, jedna se pryč. No, já tady druhou. No. Už jste tu zas? No. Tentokrát je mi to ale vhod. Přivedu svého muže a musí vám do očí říct, že vás nemiluje. No, ale to já vědět, on milovat tu druhá, víš. No ano, a sice mě. No tak to ani omylé. Tady přísakal, že miluje víc než celá svět. Můj muž. A komu to řekl? No, pane doktor Zahradník. Cože? Ano. Jistě. No, jasně. A co ona mu na to řekla? No nic, jako moc, jako udělala mu tady scéna. Ona myslela, že on milovat bude. To není možné. Vy lžete. Jako madam, my Mexikánky máme možná mnoho necností, ale nikdy nelhá. Na to je příliš hrdý. Pro boha, pak se to ale nesmí dovědět její muž. No doktor Zahradník. Ale ten už to ví. Co jí zabila? Pro boha, co teď? No co teď budeme dělat? A co ty dělala jste na první přiná věc? Ty jsi se tady taky nechala volizovat do cizího chlapa. To zažiješ ani Antoní. To byl ale omyl. Ha, pěkná omyl. Nechat se tady volizovat do cizího kabaléro. Fuj. A teď ven, nebo se zapomenu. Jen ty nezapomínej, stará pani. Budu teď na své místo a budu čekat, než přijde leták. Můj milenec totiž mi dá znamení a přijde pak. Tohle bude moje smrt. Půjdu, miláčku. Ty být připraven, miláčku. Slečno, poslyšte, tu trubíte samý hlouposti. No je. Což pak vám vyletěl neřekl? Kdo vyletěl? Vyletěl. Ten je mi úplně ukradený. Řekni mi, proč si má letní šápek Svinestra. A kdo jsi? Já jsem Brumlík. Brumlík. No. Tak ty jsi otec. A ty jsi má letní šápkem, protože jsi srozuměná. No ano, rozumím se, asi jsem srozuměná. Ale tak to je báječné. Ty být srozuměná. Dej se obejmout. No počkejte, za čo? Vy musíte počkat, až přijde moje žena. Takhle to nemá cenu, že jo? Ale musím čekat dole, než přijde k mému autu. A kdo zas? No on, můj miláček. Tak nashledanou mi spát nepá. Tak takhle jsi představoval to rozloučení, ty Don Juane. A jak je to s Astou, no? Kterou taky miluješ. Cože s Astou? Ty jsme rodina s Astou. To stará, ty seš doma, nebo... Já, že jsem stará, komická. Já ti ještě ukážu, jak máš. Ty Kasano. Co blbě s Co se Astou? křičí? Já prosím tě, nevím, kde na to přišla, ale já prý tě miluju a ty mě. Falešnice. Tak tady si ty falešnice. Ten tu chyběl. Chceš tady ještě zapírat, že miluješ pana tajemníka? Já ty vás miluju a vy mě. Ještě tohle? Tak se tady přiznáváš? To já to teda nestydat, to teda. Dáme se rozvést. Já jsem z toho jela.
To byl tak krásný člověk, Ježíš. Ale prosím tě, to by se taky líbit každý. No, ale já se nemůžu vybírat jako vy. Mně neleží všichni muži u nohou. No to je pravda. No. Ale víš co, taky to není úplně to ideální. Jednou je toho málo, jednou zase moc. Vy počkejte, až se vrátí váš snoubenec Don Fernando. Pobetečku mě. Ale Don Fernando, proč nedej do té války? No proč? Protože začal stát prezidentem asi, ne? Ale prosím tě, co to být na postavení, to trvá na níž 3 týdny. Je to krásný člověk, černý, ohnivý, ale hlavně žádný. To mám rád. No to jo, zase si mi rozbil. To nevadí. Já jsem oběhala všechny frci, nakoupila se a může vymlátit všechny. Pokud je to stejné. Když já se bojím, že už se nevrátí. Vrátí. Teď je do vás celý blázen, on se vrátí. Ale kdy? Ježiš. No. Když se podívat do to. Jo. Ale on vyletěl, ten světoznámý básník. Ale já Chce s vámi mluvit. Co myslíte? A to mě vždycky pobaví, tak ať přijde. Dobrý den, Kulíbaš. Promiňte, že porušuji, vážená umělkyně, ale jedná se o štěstí jednoho z mých přátel. A co smluví? Mám snížení. Ne, pro boha ne, mluvil jsem o štěstí jeho. Dejte si s ním poměr. Ale to není. Vy vědět, že já mám žádné děvče. Jsem zasnoubena. A ten poměr to by byl jen tak na oko. Aha, chce se totiž dostat z Prahy, aby to docílil. Řekl své paní, že zde má milenku. Počítá, že ho paní bude tak žálit, že i hned uspíší odjezd. Ale to není. Ale je velmi bohatý. Nechce to zadarmo. Jistě. No, víte, no. No, tak co dál? No, všechno jsem vám již napsal zde. Naučíte se ten text. Ano. Dojemně se s ním rozloučíte. Přičemž bude přítomného paní vedle. To vyslechne. No a víte, a odměna bude vaše. Aha, zrovna bych jí No potřebovala. tak vidíte, tedy ujednáno. Přivedu paní svého přítele. Vy se zatím naučíte nejíst. Hned se vrátím na svého. No to bude podařený, že? No a teď se to musím naučit, abych se neblamovala. Slečno, je tady Don Fernando. No tak to je průšvih. No je velký. Nebyl ten chlap, který tu právě odešel? Je to snad tvůj milenec? Nesmysl. Byl to známý spisovatel, vyletěl. Přinesl mi nový sketch pro bar. Nový sketch pro bar říkáš? Není-li to pravda, je tvým milencem, tak tě roztrhnu jako... Dios! To se mi ulevilo. Už jsem zase klidný. Odpustil. Nech mě, ty už mě nemiluješ. Já že tě nemiluji. Ano. Miluji tě tak, jaký Mexikánec dovede. Pojď a polibne. Ne, dokud si neodvykneš, tak příšerně žádný. Nevezmu si tě. Že si mě nevezmeš a to mi říkáš, že ten obyčeje? Ano. Prosím! Dios! Jsem zase klidný. Jak bych se za tebe mohla provdat, ty blázny žádlivé. Ty tolika porcelánu neseženu v celé Mexiku. Poručíme já. Don Fernando, generalos Mexicanos. Já myslela, že jsi prezident. Také jsem byl. 14 dní. To se byl generál byl, ale až se zase dostanu k moci, tak rozhodím jako... No, už jsem zase klidný. Neboj se, Krkvělo. Teď se mi ale udělalo dobře. Jak se rozbaví. Takhle ty diamanty nezískám. Některé mohly vypíš miláčku. Šrubka. Aha. Ale teď se pojďme najíst. Mám takový hrozný hlad. A když se nejdříve převléctví, takhle by se na tebe lidé
ale vrátím se. No. Nemusíš spěchat, miláčku. Věřím ti. Ale spozoruji-li. Ale jestli mi podvedeš, už krytím tě jako... Už ta hustá třešínice docela, když nebavíme. No to nevím. Já jsem se bála, že zase něco chudince uděláte. Nesmysl, ale spozoruji, že jí neslyš nějaký psanička, nebo schováváš nějaký volence, tak tě rozdrtí nějak. Ne. Ne, děkuji se, kdyby. Adios, Kukuelo. Adios. Bože, ten Magor. Ještě teď co celá třeslu. Já taky. Ale bylo to přeci jen hezký. Ten má oheň. Ještě teď mi běhá mráz po zádech. No. To je on? Já doufám, že ne. Se podívám. Tak já si půjdu ten dali, že by on uklidnil. Tady je tam nějaký starý, hodně starý pán. Pan Emanuel Brumlík. Může dál. Chce s vámi mluvit. Nemám náladu. Ale on je fakt hodně starý. No dobře, Dobrý den. Slečno, promiňte, že tak vytrhnu a... tak si řekni, dědečku. Ale pan Miletěl mě posílá. Aha, no. Vy jste tedy ten pán, jehož milenku mám já představovat. No, jste ano. No, ale že znal jsme. Miletěl už vám teda vše řekl. Ano. Ale co tomu řekne váš syn Aloš? Cože? Necháte vy se rozvést svá pany. Slečno, prosím vás, za první. Já se nechci dát rozvést. A ten Alois to vůbec není můj syn, toho sem ani netahejte, prosím. No, teď je mi taky rozstrany. No. Můj snoubenec se vrátila. No, Těší. spadla jsem. Povídej, dědečku. Slečno, hlavně jde o... O honorář, já vím. A brilianty. Brilianty. Ano. Aha. No, vlastně jo, přinesl jsem vám takovou maličkost, co vy na to? No ale to je moc hezké. Šup, tady mám ručičku. No, krásný. Krásný. To je všechno, no. Měla být smutná. Jak to? No, protože tohle má krásný náramek, má tohle nic. Aha, to má dvě ruce. No jo, tak to musíme to nějak napravit, kde to mám ten věc. To jsem měl to starou kartu. Tady mám ještě jeden. Tak, koukněte. Tak, a teď mám i ta druhá ručička ještě hezčí. Vy jste ale roztomilá starušek, sedněte si. No, začnu. Roztomilá. Jsem teda roztomilý, neříkáme roztomilýho. Ale starušek. V žádném případě. Já se cítím velmi mlád a zrovna když takhle jako sedím vedle vás u vaší No přítomnosti. tak ať vás neraní. Někdo zvoní zde. Slečno, Don Fernando se vrátila zuří. Hodně. To je špatný. Můj snoubenec se vrátila. Nesmí vás tu najít, nebo vás To zabije. nepřežiju. To nepřežije. Pojďte, dědo. Pojďte, dědo. Schovejte se a hned kamera. A držte pusu a točte. Tak. Dobře, bože, jenom by to dobře No to nedopadne tohle. Když budeš stíchat, tak jo. Přecíní visí klobouka hůl. Kde je ten chlap? To si velmi vnímavý tedy. Tedy se přiznáváš? Čemu? Kam jsi ukryla svého milence? A zdá
já toho jsem. Ani kameramanovi vydáš? Jo, to je ono, já jsem kameraman. Ten Merancen, no. Máš pravdu, nemůže být tvůj milencem. Na to vypadá příliš blbě. Pojď a polipuj. Ne, ale kameraman přece. A ten, no co čumíš? A teď fotografuj. Dobře. A to je na pěkné Kdyby viděl, jak se to dělá, ale... A už otáčej. Já bych prosil, kdyby se pan Ronaldo tvářil příjemněji. Ale já jsem pořád příjemný. To vidím. No tak jo, já Tak, nevím, jak se otáčí. Od nás tebe zpráva. Víš, to tě se hodí předlet. Máš pravdu. Co s takovým milencem? Ale... Dobře, jdu. Naschledanou, počul. Fuj, já jsem se tady potom věkou malé musel. To jsou nápady v mém věku. Hrozný. To byla ale strašná prč, ale jste byl dostavený kameraman. A ještě si se věděl, jak to srandu. No, kdybyste teď na mě byla třeba trochu milejší, co myslíte? A to jak jste tady? Ten mě zabíjí. Pan Alois Bumlík chce s vámi mluvit. Alois, ten zmrzlina. No tak jak vyjde. Nevykládejte si můj příchod špatně. A hlavně neračte podniká žádný torpédový útok. Co vás napadá? Jste mi celá stejný. Už mě tady nemilujete. Ani pomyšlení. Ale včera, Včera bylo včera, dnes je dnes. na to jsem rád, protože jak bych vám to řekl, pan doktor Zahradník se domnívá, ale je to omyl, že miluji jeho paní a chce mi vytrát všechny zuby. Prosím tady, abyste mu laskavě vysvětlila, že nemiluji jeho paní, ale její sestřičku. Musí mluvit se slečnou. Musíte mu to vysvětlit, schovejte mě někde, než mu to vysvětlí. Jděte a přijdete, až vás osvobodím. Promiňte, slečno, hledám se pana Aloise Bumlíka. V jeho bytě mi řekli, že šel k vám. A co mu chcete? Co asi zabít ho, ne? Ale Dobrá, počkám teda, až přijde teda, ale... no tak račte se prosím, tady v tom pokoji. No, ale jak to netrvá moc dlouho, v Řepovém městě teda. A se tam prosím račte vyvaříte. Košete se. Slečno, už nehraju tohleto. Ale... To neumím se tam působit. Hele, tak on ten pošťák usiluje o paní Vale a přitom s mojí příbuznou paní Zahradníkovou doktorovou poměr. Ach, ta Praha, kdybych už byl doma v Miroticích. Ale pověděl s tím vám měla ráda k tomu. Opravdu, Ano. opravdu, prosím vás, to bych byl velmi rád. Ronaldo, nepokutuje zas. Ale tady! No tak pojďte sem. Ale schovejte se tam. Já se schovám, úplně. Ale nevylezíte ty, kteří pro vás přijdu. No, tak zalezte do ručku. Promiňte, že vyrušujeme, ale jedná se možná o lidský život. Aha, tak začne se prosím posadit a povídejte. Hledáme pana tajemníka Aloise Bumlíka. V jeho bytě nám řekli, že šel sem k vám. No rozumím, ale už tu není, slečna myslí, že my dva se jako miluje, ale to je hloupo. Vážně? Ano. Ty, co bych dělala s chlapem, který má starované a velký děti? Alois? Že je žena? Ano. A má děti? Ano. Je to možné? Určitě. Sama mi to řekla. Hodně jste, už nechci životě vidět! Nedali, počkáme se tady na ní. No tak dámy, račte prosím počkat do vedlejší pokoji. Pojďte, tady, buďte a neplačte, je to darebá. No přijde ještě někdo, už ho nemám kam dát. Horší než na Václava. Nemusím toho Aloise zachránit. Nebo bych. Může.
Slečno, musím vlastně nějaká paní Brumlíková, je teda hrozná, nepochutná. Slečna Aloizie? A je, tak to bude zlé. Žádné hloupé výmluvy, slečno. Nedám se odbít. Tady si ale dnes teda podávají dveře. Teď mi neujdete, slečno. Kde je můj muž? Vím, že tady někde je. Upokojte se, prosím, váš muž tu byl, ale už tu není. Já mu řekla, že to nemiluji. Můžete si ho klid do prdele nechat. Můj snoubené se totiž vrátila. Tak, a co říkal můj muž? To mám pobyt. To je veliký Don Juan. Musíte si na něj dávat veliká pozor. Je zamilovaný do sestry paní doktor Zahradník. Cože? Ano. Můj muž? No. To není možný. Ale je. A tajemník by to sama řekla. Tajemný? No ten hezký mladá muž. Ten je ale ochotně mladší než vy. Ale tajemník Alois Bumlík není můj muž. Můj muž se jmenuje Emanuel Brumlík a je malý, tlustý a šedivý. Tak to je váš muž, jo. A vy jste si myslela, že já ano. Komické. To byl strašný omyl. Omyl? Ale proč by tedy řekl, že vy jste jeho milenkou a pan Vyletěl to potvrdil? Aha, teď už tomu rozumím. No. Pojďte se posadit. No tak vysvětlu. Ale protože víte, že nebo zjistíte, že jsem dobrá a my ženy musíme držet pohromadě, tak vám řeknu, že váš muž a pan Vyletěl pouze chtěli, abych mu hrála milenku, když je budete žádli a odjedete s ním z prachy. Tak, no počkejte, já vám tu komedii ještě osladím. No, to jsem ráda, že už to fakt nemusím hrát. O ne, počkejte, právě jste přece řekla, že my ženy musíme proti mužům držet pohromadě. Ještě s nima tu komedii sehrajte dál. No ale jaký to má smysl? Už to žádný smysl nemá. No ano má, chci Emanka potrestat. Přivedu jeho společníka, pana Vyletěla. Přijdu hned se vrátím. No Eman, počkej, těž se. Mně je to jedno. Hlavně, když mám své diamanty. A teď jdu pro tu hluchou oběd, jak se mi tam neusí. Nedá mi to pokoje. Co se tady děje? Ten kameraman, to by byl taky nějaký podezřelej. Někdo jde? Slečno, ráda, že se vám vidím líbí. Ano, tak to prosím vás všechno udělejte, aby moje žena nic nepoznala a proběhlo to, jak to má. Tak. Vy jste dokonce ženat. Můžete spolehnout. Budu vám milenkou, o jaké se vám ani nezdálo. Teď ho zabiju. Tady furt někdo žvaní. Dobrý den, milý pane Brumlíku, nadešla hodina vašeho rozloučení. Vaše paní očekává krajního křižníka. Je za plentou. Zase. Závěřma za plentou. Tohle nemůže dobře dopadnout. Jak to plánujete vy, tak... Naučil jste se ten text? Neměla jsem dosud čas. Musím přinést, kde ho máte? Tam za tou plentou, prosím. No, tak tady jo. Tak co jste neměla čas? Neměla. Se tady někdo courá. Protože tady vám to taky sluší, slečno. To je břečete. Omlouvám. Ale tady to není. Dejte si poslední políbení. Pane Vyletěl, je to nudný tohle. Tady to máte. Děkuji. Ticho, musíte. Začněte. Živý blaze, miláčku, osud nás rve od sebe. Musíte plakát, vytáhněte si Celou bez jedinou radostí a blahem. No, vytáhněte kapestu a je to hrozný, pane Vyletěl, že mě odlučujete, moje láska a naděje. Neboť teď jsem úplně opuštěná.
tady nesmíte šápat. Říkla se na věky a věc, že jsem tě milovala víc, než cokoliv na světě. S Bohem a na věky. Ne, taková láska, ta musí být odměněna, ať se vezmou. Jo, můžete se říct, ale nejdřív vás zabiju. Ztracenej, úplně. Co? Ty jsi tu ještě scházel. No, No, ty se ještě směješ? Nesmíte se nikdo. Ty se ještě směješ? Ne, ale... A teď? Teď si to všichni pěkně unesete. Proč? On střelil. Co je? Jsi štralo? Tak tohle jsou všichni tví milenci. to všichni úplně ne. Ty jsi taky milence Vojkorkovi? Ale kde pát? Já hledám pana Ojře Blíka. Milence ne, paní. Ale ten jmenuje Pali. A já? No, takže jsi ženat. To je nesmysl, Vali. Miluji jenom tebe. Lojzičku. O, Vali. Lojzičku. Ty jsi se slzami v očích loučil s Vojkorkovou. Vyletěl to všechno, vymyslel, vyletěl všechno, já nic. Už pak si nepoznal, že celá tato scéna byla pouze filmová. Skutečně? Ano, pozor! Bylo to mnou navržené a zinscenované drama chtění, ale vy všichni jste z toho udělali pohledu v pračku. To bylo pěkně vohu. Takže teď už můžeme klidnět. Ale kam? No, Vážení diváci, milé Halickým výpádu, poslyšte, kdo tu byl dnes s námi. Tohle je zubař, Asta a básník a tady tajemník, co se šluvali miluje. Tady pan Brumlík s ženou Stázy, on se chce domů vrátit, ona Prahu zbožňuje. Intriky domlouvá s básníkem Jarmilem, do nich se zamotá, stanou se omylem, jak se vše vyřešilo. Víte, ještě někoho tu ale vidíte. Cecíka Korchuela je tu, co nezná česky správně jedinou větu. Don Fernando po ní pak touží, žádlivost na jiné muže ho usouží. Nina a Antonín službě se věnuje, Fina za porcelán, moc to kupuje a moje dušky všichni řádí, protože dohromady mají se rádi. Všichni budou na tom lépe, když nebudeme brát si do úst pomluvy. Taky krev nám v žilách tepe, taky srdce opravená se promluví. Nikdo se nebude mračit a nervovat, stačí jen úsměvy těm druhým věnovat a celý svět nám potom zkrásí a všichni dohromady budeme šťastní. Ulici kosíme, hru našich ozdobí, hudba a hlasitu na city působí. Divadlo pro lidi a lidi pro herce, občas nás uvidí zahrát si v popelce a srandy dost a dost pro staré, pro děti a děti pro radost a radost pro děti. A budem společně tady si trdlovat a budem společně ty chvíle milovat, když nás z nich tu pláč dohání. Tu jsou ta nejkrásnější setkání.